Dobrý den. Jsme před Lyonem, na kopci Fourvier. Za mnou můžete spatřit nejen Lyon, ale i lávku abého Paula Couturiera. Jsem rád, že k vám mohu promluvit o úžasné události v církvi týkající se jednoty křesťanů, tak drahé abému Paulu Couturierovi, proroku ekumenismu. Prožijeme mimořádný okamžik v životě církve. Za chvíli si můžete poslechnout ani ne 6-minutové překrásné video, ve kterém papež vysvětluje to, co prožívá ve vztahu s letničními evangelíky. V tomto poselství říká větu, kterou si vypůjčíme jako titulek naší výuky. Zázrak jednoty už začal. Zázrak jednoty už začal. To je ta dobrá zpráva. Mám 5 dobrých zpráv. 5 jako prstů na ruce. Je to, jako bychom Bohu dovolili, když spojíme těchto 5 prstů, aby nám žehnal a přinesl světu pokoj. Bez toho je jakoby paralyzován naším rozdělením. První dobrou zprávou je to, co se stalo v roce 1999. Po 482 letech se konečně znovu shledali luteráni s katolíky a vyjádřili souhlas v otázce ospravedlnění. A ostatní jako metodisti toto prohlášení podepsali. Moc dobrá zpráva. Protest skončil, uslyšíte ve videu. 31. října 1517 vyvěsil Martin Luther svých 95 tezí na dveře kostela na zámku Wittenberg v Německu a tím začíná protestantská reforma v Evropě. Katolíci a protestanté se rozdělují, obzvlášť v pohledu na otázku ospravedlnění člověka, to znamená, že spása přichází jedině skrze Boží milost, prostřednictvím víry v Krista, a také se liší v pohledu na význam dobrých skutků pro spásu. Po 482 letech rozdělení a nepochopení byla 31. října 1999 podepsána dohoda mezi katolickou církví a Světovou luterskou federací, která znamenala důležitou etapu v ekumenickém dialogu. Druhá dobrá zpráva. V tuto chvíli probíhá zblížení mezi některými letničními církvemi a církví katolickou. V určitých oblastech, například v Latinské Americe a Brazílii, mezi nimi dříve probíhala skoro válka, ale teď dochází k výraznému přibližování. Lidé se konečně stávají více křesťany a dobře vědí, že jenom když budeme jednotní, budeme mít ve světě pozitivní vliv. Katolíci, to je 1 300 000 000 osob, letničích je v tuto chvíli 750 milionů. Kenneth Copeland je americký letniční kazatel. V roce 1967 dostal povolání od pána, které jej zvalo hlásat evangelium všem národům a založil se svou ženou Glorií evangelickou organizaci Kenneth Copeland Ministries. V současnosti je přítomna na 5 kontinentech. Během posledního každoročního celosvětového setkání představitelů této organizace v Texasu 21. ledna 2014 požádali evangelického episkopálního biskupa Tonyho Palmera, aby k ním promluvil. Ale tento muž přišel s nečekaným darem. Pustil jim video papeže Františka, který v něm promlouvá přímo k ním. Tony Palmer je totiž dlouholetým přítelem papeže Františka, kterého poznal v době, kdy byl arcibiskupem v Buenos Aires. Nečekal však, že se mu podaří udržet nadále osobní vztah s papežem i po jeho zvolení. Hned po Vánocích u nás zazvonil telefon, právě když jsem se svým synem sledoval televizi. Vzal jsem svůj mobil a ohlásil se, tady Tony Palmer. A slyším, haló, tady papež František. Myslel jsem, že je to jeden z mých přátel. Určitě mě pozoruje oknem. A ptám se, otec Mario? Odpověděl, ano.
Běžel jsem do své kanceláře, kde byl klid, a říkám mu, proč mě voláš? Povídá mi, kdy pojedeš příště do Říma. Měl bych být v Římě za 2 týdny, musím navštívit jednu ze svých farností. Na to on, mohl bys mě přijít navštívit? Já, ano, mohl bych 13. Odpověděl mi, že nemůže, že je zaneprázdněný. Nevěděl jsem, jak to udělat. Moje žena Emmy byla za dveřmi a poslouchala náš rozhovor. Mohl bych tedy 14. zůstanu v Římě o jeden den navíc. Musím se podívat do svého diáře. Slyšel jsem, jak odkládá telefonní sluchátko na stůl, zvuk kroku a návrat. Pak se ozval, biskupe Tomny, 14. by to šlo, mám volno. Kolik hodin? Namítl jsem, ty jsi papež a ptáš se mě v kolik hodin? Ano, kterou hodinu navrhuješ? Pomyslel jsem, že v 10 hodin bych se mohl vyhnout těm hrozným římským zácpám. Tak tedy v 10 hodin. Ujednáno, v 10. Řekl jsem, papeži Františku, nemohu uvěřit, že mě voláš. Upřímně nevím, jak mám reagovat. Co tím chceš říct? No, že ty jsi papež univerzální církve s více než 1 miliardou věřících a já jsem jen obyčejný člen duchovenstva, který dělá svou práci pro království. Odpověděl mi, Tony, patříme ke smlouvě, jsme bratři, nic nezmění naše přátelství. Byl jsem šťastný. Proč je to historický okamžik? Protože v roce 1999 římskokatolická církev a luteránská protestantská církev podepsali souhlas, kterým vyjadřují konec protestům. Luther věřil, že jsme spaseni milostí, jejímž prostředkem je víra. Amen. Ale to není všechno. Katolická církev věřila, že jsme spaseni díky dobrým skutkům. A to bylo právě to, proti čemu jsme protestovali. Takže co udělali tyto dvě církve? Spojili tato dvě svá prohlášení. Poslouchejte, přečtu vám úryvek, který jsem našel na webových stránkách Vatikánu. Ospravedlnění znamená, že Kristus sám je naše spravedlnost, protože jsme součástí této spravedlnosti skrze Ducha Svatého a podle vůle Otce. Společně vyznáváme pouhou milostí ve víře v Kristovo spasitelské dílo a nikoliv pro naše zásluhy, jsme přijati Bohem a obdrželi jsme Ducha Svatého, který obnovuje naše srdce a vybavuje a povolává nás k dobrým skutkům. We are accepted by God and receive the Holy Spirit who renews our hearts while equipping and calling us to good works. Tím nastal konec Lutherovým protestům. Bratři a sestry, Lutherovy protesty jsou minulostí. Jsou vaše protesty také minulostí? V roce 1999 tuto dohodu podepsala Světová luterská federace, později asi 5 let poté ji podepsala Světová metodistická rada. Dosud se však žádná evangelická církev nepřidala k podpisu dohody, která říká, že jsme spaseni milostí skrze víru, abychom konali dobré skutky. Zde cítím nedostatek, který by měl být naplněn. Je to výzva pro vás. Takže dnes večer prožíváme historický moment s papežem, který nás vnímá jako bratry a sestry, který k nám mluví jako k bratrům a sestrám a který nám posílá vzkaz, který si můžeme vyslechnout. Drazí bratři a sestry, odpusťte mi, že budu mluvit italsky.
Vlastně nebudu mluvit ani italsky, ani anglicky, ale srdcem. Je to nejjednodušší a nejpravdivější jazyk. A tento jazyk srdce má speciální mluvu, gramatiku, jednoduchou gramatiku. Gramatiku o dvou pravidlech. Miluj Boha nade všechno a miluj svého bližního, protože je to tvůj bratr a tvá sestra. A s těmito dvěma pravidly půjdeme kupředu. Jsem zde se svým bratrem biskupem Tony Palmerem. Jsme už dlouhá léta přáteli. Řekl mi o vaší konferenci, o vašem shromáždění a já vás tímto s radostí zdravím. Zdravím s radostí i s nostalgií. S radostí, protože jsem velmi šťastný, že jste se sešli, abyste chválili Ježíše Krista, jediného Pána, abyste se modlili k Otci a přijali Ducha Svatého. A to je velká radost, protože vidíme, že Pán pracuje po celém světě. A taky z nostalgií, protože stává se, že u nás i v našem okolí jsou rodiny, které se milují a rodiny, které se rozdělují. A my jsme tak trochu, pokud dovolíte to slovo, rozdělení. Rozdělení, protože nás rozdělili hříchy, naše hříchy a neporozumění v běhu dějin. Dlouhá cesta společného hříchu. Kdo za to může? Všichni jsme viníci. Všichni jsme hříšní. Jen jeden je spravedlivý. Náš Pán. Toužím potom, aby bylo naše rozdělení ukončeno a bylo nám dáno společenství. Toužím po obětí, o kterém píše písmo. Když vyhladovělí Josefovi bratři přišli do Egypta, aby tam nakoupili jídlo. Přijeli nakupovat. Měli peníze, ale ty sníst nemohli. A tam nalezli něco mnohem vzácnějšího než jídlo. Nalezli bratra. My všichni máme peníze. Peníze naší kultury, naší minulosti, spoustu kulturního a náboženského bohatství, spoustu odlišných tradic. Ale musíme se setkat jako bratři. Musíme spolu plakat, jak tomu bylo u Josefa. Tento pláč sjednocuje. Pláč lásky. Mluvím k vám jako bratr. A mluvím k vám jednoduše. S radostí a nostalgií. Dejme růst této nostalgii, protože nás vede k setkání, k oběti a k chvále Ježíše Krista jako jediného Pána dějin. Moc vám děkuji, že mi nasloucháte.
Moc vám děkuji, že k vám mohu mluvit jazykem srdce. A prosím vás o jednu laskavost. Modlete se za mne, protože potřebuji vaše modlitby. Já se modlím za vás a budu i nadále, ale potřebuji vaše modlitby. Proste Pána, aby nás všechny sjednotil. Pojďme do toho. Jsme bratři, darujme si tuto duchovní výsadu a dovolme Pánu, aby on sám dokončil dílo, které započal. Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. Protože jednota je velký zázrak, zázrak, který už začal. V jednom románu slavného italského spisovatele Manzoniho říká jeden prostý člověk: nikdy jsem neviděl, že by Pán začal zázrak, který by úspěšně nedokončil. On sám dobře dokončí zázrak jednoty. Lui finirà bene questo miracolo dell'unità. Prosím vás o požehnání a já zase žehnám vám. Každému zvlášť. Objímám vás. Děkuji. Díky, Otče. Díky, Otče. Tony, vezmi svůj telefon a pojď sem. Chci, abys mu poslal video. Drahý Pane, díky z celého srdce. Všichni představitelé, reprezentující desítky tisíc osob, kteří vás mají rádi a spolu s vámi věří v Boha, a jako odpověď na vaši prosbu, jsme se modlili za vás a s vámi, a to v Duchu Svatém. Díky, Pane. Žehnáme vám. Přijímáme vaše požehnání. Je to pro nás velice důležité. A žehnáme vám z celého srdce. Žehnáme vám z celé naší duše. A žehnáme vám z celé naší síly. A děkujeme vám. Děkujeme Bohu za vás a všichni společně prohlašujeme. Buďte požehnán. Ještě jednou společně. Buďte požehnán. Amen. Amen. Třetí dobrou zprávou je to, co se v tomto okamžiku děje v souvislosti s pravoslavnými. Představení pravoslavných církví se na pozvání konstantinopolského patriarchy Bartoloměje I. setkali ve dnech od 5. do 9. března 2014 v Istanbulu a oznámili setkání Všeobecného koncilu pravoslavné církve, a to o letnicích 2016. Takové setkání se nekonalo od druhého Nicejského koncilu v roce 787, to je ještě před oddělením od římské církve. Naši pravoslavní bratři, 14 patriarchů, se opravdu společně nesetkali za účelem koncilu už 1227 let. A to je velmi dobrá zpráva, něco se děje mezi ortodoxními. Pravoslavní možná konečně dojdou k tomu, že budou postupovat společně. Pokud pravoslavní opravdu pracují na jednotě, pokud se za 2 roky na tomto koncilu uskuteční dílo jednoty, bude to fantastický skutek pro jednotu Kristova těla. Protože pokud se ortodoxní shodnou, pak bude velmi snadné s katolíky tvořit jednotu. Možná, že bolestná situace na Ukrajině je příčinou, proč se tak naléhavě chtějí setkat. Duch svatý někdy využívá dějných sporů k tomu, aby umožnil smíření.
Čtvrtá dobrá zpráva, to, co se nyní děje mezi katolíky a anglikány. Můžeme vám sdělit, jestli to snad ještě nevíte, že komunita Šemanev byla pozvána do anglikánského Vatikánu v srdci Londýna do Lambeth Palace. Je zde přítomna fraternita naší komunity Šemanev ve službě našim anglikánským bratřím a sdílí s nimi touhu po znovu nalezení jednoty. Oficiální uvedení jedné fraternity komunity Šemanev, jejíž členové jsou luterán, katolička a anglikáni, do rezidence arcibiskupa z Canterbury, primase anglikánské církve, je bezprecedentní ekumenickou událostí. Je to 480 let od rozdělení katolíků a anglikánů, co tady žádný člen katolické církve nesídlil. Pro mě to bylo, jako bych vstoupila do radosti Pána, kterou má z tohoto projektu, z nás samotných, ze své církve a z jednoty křesťanů. Bylo to pozvání, abych široce otevřela své srdce a vstoupila do radosti Krista. Když jsem se dozvěděl, že budu žít v Lambeth Palace, byl jsem velmi nadšen, zejména myšlenkou, že se budu moci modlit v srdci jiné církve než své a budu se zde moci modlit za jednotu této církve a za jednotu všeobecné církve. Myslím si, že přítomnost katolíků a luteránů, kteří se zde modlí jako členové komunity, nikoliv jako hosté, ale jako nedílná součást komunity, je mnohem víc než jen znamení nebo symbol. Je to prožívaná realita. Jednota je nastolená pro nás skrze Krista. V Kristu jsme jedno. Už nemusíme jednotu hledat, je zde, je třeba ji žít. Alané, Ioni, Oliviere, Ulo, chcete být věrní důvěře a odpovědnosti, která je vám svěřována? Ano, chceme s pomocí Boží. Budete se starat o ty, kterým sloužíte, a ty, s kterými se modlíte? Pro někoho to znamená, že se pokorným způsobem obrací kolo dějin. Co se mě týká, je to mnohem osobnější. Setkat se v této chvíli uprostřed kaple se čtyřmi členy komunity Šemanev, které jsem měla možnost poznat, jsou to úžasné osobnosti a mohla jsem vidět v jejich očích, nakolik to, co se zde odehrává, je pro ně samotné důležité. Jedna osoba měla dokonce slzy v očích, což mi také vehnalo slzy do očí. Slzy z té vzájemné blízkosti, zrozené z naší společné modlitby. Z toho, že jsme šli do tohoto společného dobrodružství, že si navzájem důvěřujeme, že jsme si navzájem blízcí. A nakonec poslední dobrá zpráva leží mi na srdci, protože jsem katolík. Zdá se mi, že katolická církev je v plném proudu sebeobnovy. A že tento papež má mimořádné charisma, mimořádnou odvahu. Je opravdu zapotřebí, abychom ho provázeli našimi modlitbami. Protože s tímto mužem katolická církve může učinit krok, který od ní Ježíš čeká, obrácení. Ježíš se nemůže shledat z pěti prsty své ruky, pokud nedojde k obrácení všech našich církví. A na tom pracovala skupina Domb po dobu 5 let. Opatství, které nám svěřili cisterciáci. Opatství Notre Dame de Domb odvedlo skvělý kus práce v oblasti modlitby a reflexe. Můžeme tedy říci, že skupina Domb definuje 4 etapy nebo 4 způsoby, jak se dívat na jednotu. Ale ve skutečnosti to jsou etapy postupného uvědomání si, co je to jednota. První etapa, jednota skrze vzájemné přijetí. Už dlouho katolíci říkají, je potřeba, aby se protestanti vrátili. Je zapotřebí, aby se protestanti vrátili k matce církvi, jako se vrací ztracený syn. Ale protestanté říkají, je zapotřebí, aby se katolická církev reformovala a pak budeme všichni reformovaní. A pravoslavní říkají, tak či onak vy protestanti, vy jste něco odebrali, vy katolíci, vy jste něco přidali a my jsme pravoslavní. Takže pokud se všichni nevrátí k pravoslaví, budeme konečně jednou církví. A tak 1500 let, to je hodně v rámci 2000 let, tak ze 3/4 jsme ztráceli čas, přešlapovali jsme na místě.
teď postupujeme, je to úžasné, jdeme kupředu, jde o značný pokrok. Druhá etapa, jednota jako tajemství. Během druhé světové války docházelo k věznění. Luterští pastoři se často ve vězení setkávali s katolickými kněžími. Hodně spolu mluvili a silně doufali, že konečně budou moci spolupracovat pro jednotu, protože dobře cítili, že toto rozdělení mělo špatný vliv na mír ve světě, že válka byla tak trochu také plodem našeho rozdělení. Bylo zde tedy velké očekávání. A to bylo bohužel zklamáno a nezaznamenali jsme velký pokrok. V té době řekl pastor Begner slavná slova o nepřekonatelných zdech. Řekl, že mezi našimi církvemi jsou nepřekonatelné zdi. V podstatě jsme si říkali, jednota nastane až v nebi. Nebo jak říká humorně jeden můj známý pastor, velká většina křesťanů je v jednotě, protože je v nebi. Je třeba připomenout, že pokud dnes nevěříme, že je zde na této zemi mezi námi uskutečnitelná, viditelná jednota církve, tak odmítáme Ježíšovu modlitbu. Nevěříme tomu, co on nám řekl. Nevěříme, že Ježíšova modlitba může být vyslyšena. Ježíš, než zemřel, řekl, Otče, ať jsou jedno, aby svět uvěřil. Ježíš zemřel také za viditelnou jednotu Kristova těla. Nesmíme dopustit, že by jeho smrt byla zbytečná. Věříme a chceme věřit, že jeho modlitba bude vyslyšena. Třetí etapa, jednota v mnohosti. Teď je před námi třetí způsob, jak vidět věci. Mluvíme o jednotě v mnohosti. Někteří říkají, je třeba se přijímat takový, jací jsme. Tak vzniká něco nejasného, vágního, když jsou zhromážděny všechny církve, všichni si dobře navzájem rozumějí, jsou přece křesťané. A tak když jeden den ráno chcete jít na pravoslavnou bohoslužbu, tak na ní jdete, a když jste večer raději na velké zhromáždění charismatické obnovy nebo evangelíků, tak si jdete modlit s evangelíky a tak dále. A mnoho malých říká, no dobře, berme se takový, jací jsme, všichni jsme křesťané, všichni jsme zároveň protestanti, evangelíci, katolíci, luterští a tak dále. Ale v této směsi je, dá se říct, něco pochybného. Není to nějaká laciná jednota, je to opravdu ta jednota, kterou Ježíš chtěl? Tuto otázku bychom si měli položit. Čtvrtá etapa. Jednota skrze obrácení církví. V tomto je práce skupiny z Domb úžasná a krásně odpovídá evoluční teorii Teilhard de Chardin. V tomto jsou mimořádně koherentní. Řešením je, že se každá z našich církví obrátí. Obrácení se řecky řekne metanoia. Je třeba, aby se naši bratři reformovaní protestanti byli ještě více křesťany. Je třeba, aby se pravoslavní stali více křesťany. Aby se katolíci stali více křesťany, je třeba se přiblížit ke Kristu. A když se opravdu přiblížíme ke Kristu, tak se stane to, co se právě v této době děje. Slovo na tento měsíc je z Evangelia podle Jana, kapitoly 12, verš 32. A já, až budu vyvýšen ze země, přitáhnu všechny k sobě. Modleme se za naše osobní obrácení a za obrácení našich církví, abychom tím, že se přiblížíme Kristu, mohli překonat své rozdělení a znovu se přijmout jako bratři. Ať nám Pán dá víru v tento zázrak jednoty a ukáže nám, jak pracovat na jejím uskutečňování.
Amen.